Do Niše nás veze bus. Je to řádný cesty kus. Vezeme si sebou tašky, balóny či tejpy, flašky. Leč problémy si vezem taky. Jak má v bříšku tlaky, tak z posledního už tu melem. Je tu smrad jak v kleci šalem. Ty vole, už zase! Co je? Ty vole, tak tu to ne! Smrad.